chceš nakupovat. To nejsou zvyklý, dáme vole, zapnu si tiče, jde. Seriovky, to je chytá. Tohle to radši nechtějí ani startovat. A začudím celou vesnici. Vyzkoušíme, jestli to chytí. A je musíš nacupovat, až to začne týct. To mám odzkoušení, já nechytá. Jak to kápne, tak můžeš startovat. No, teda nevidím, že by, jo, už to teďka teče. Dokonalé pokrytí. Natoč moje osvětlení, mě nestočil tvoje, na Facebook zdával fotky, tak teďka natoč moje, jak mě tady krásně svítí. Tady už mě nezbyly žárovky, tak jsou jedny víc žlutý, jedny víc bílý. Úsporky. No. A svítí si to hezky. Jo, je tady světla jak kráva. Každá má 110 W jakoby světelnou s žárovkou a má to v odběr nějakých ty vole, kolik tam bylo? 25. Jaký starý, nový. Taky mám ventilky. A zase mědle krabičkama určitě ne. A tohle jsem dělal já, když nemám co dělat, jo. Tak takhle po večerech si pletu prostě obrazy. Mhm. No, to jsem dělal včera. A tady ten jsem dělal minulý týden. No. To je můj barák. Takhle bych chtěl, abych měl můj barák. Mhm. A má to pěkné rozlišení, no, ten obraz. No. A tohle to je z minulého roku, jo. To je zase tenhle barák aktuální, takhle. No. A takhle si pletu. To nebudeš vyhazovat do šrotu. Ne, to ne, to tady pak pověsím. A jestli chceš, tak si můžu pustit tady Tesla, Domino 2. Deva, Vítkovice, hostí Spartu za dohledu Davida Procházky. Uj. Vidíš, hned? Na začátku třetí. Hned to zapnu a Procházka tam. Aha, ale to jsem si dal sem, když jsem tady byl naposled. No, to tady zapomněl. No. A jinak tady je můj sklad. Takže to mám teďka trochu rozhrabaný, protože jsem tady měl něco hledal, nemohl jsem to najít. Pěkné fichta s bílýma kolama. Jo, to je přestříkaný, no. Ten jak hořel ve videu. Ten rám, já jsem potřeboval nějaký rám na kolech a jediný byl tenhle. Tak je to tam trochu takový očouzlý. Napojde se nový hadice na Škodovky, úplně na co si vzpomeneš. Tady je opěra z jeťáka. To je nová hadice na Škodovky tohle? To je kabel novej na Škodovky a tady máš vole, tohle jsou na zadek hadice. Mhm, na buben, ty vole. Tady je ty vole od pumpy. Tady je na benzín, jo. Tady je svíčková kabeláž. Mhm. 100 km a tady je vole kabel 100 km. Tady mám nový manžety na řízení, ty vole, už taky milion let. Už tady asi vole 5 let. Tady vidíš, jaká pracuje na těch Škodovkách. Tady jsou prachovky na polosy, nový. Je, yeah, tady toho je. Co je tohle?
ti zmrdě!